spor mezi průmyslovkou a Mojmírem. Studenti na Mojmíru tvrdí, že úroveň vzdělanosti je srovnatelná a proto jsme udělali tento průzkum. Jak to dopadlo, posuďte sami. Kdo byl prvním člověkem na Marsu? Nikdo. Nějaký Američan? Nikdo. Ještě nikdo nebyl. Tak co mám vědět? Nikdo. Nikdo. Žádný tam nebyl. Nevím. Gagarin. Nikdo. Na Marsu nebyl. Nikdo. Tak to nevím. To už nikdo nebyl. Na Marsu? Armstrong. Na Marsu. To nebyl. Jaký je rozdíl mezi mankou a nymfomankou? Já už se s tím měl. No, kdo to byl manka? Nebo kdo je to manka? A nymfomanka? Můžeš nám to vysvětlit? Holka, co nemá nikdy dost. Tak co mám vědět? Že mám úplně pohádku a to za nymfomanka, to je, co chce furt. To nevím. Manka, kdo? To nevím. A nymfomanka? No to vím. Tak, Nymfomanka je to chce moc dělat. Manka, to je jméno, to je matka cipíska. A nymfomanka. Bude možná mamka té manky. Nymfomanka to chce ještě víc než manka. Nymfomanka si bije, manka jsou jen ty tři. Nymfomanka je nadržená. a manka? Není. Tak normálně. Mankou. Nymfomankou. Tak to nevím. Tak kdo je manka? No nevím. A nymfomanka? Nevím, nějaká nádržená. Nevím. Tak kdo je to manka? Jak? Manka. Nevím. A kdo je to nymfomanka? Tak teda chce furt sex. Nymfomanka, to je ta nadržená, ne? A manka? Jak? Manka. Manka. Byla ta rumcajzová, ne? Ta manželka nějaká. Podívejte z toho večerníčku. Manka. Která chce časek. To je moc na kameru. Je to manka. Tak nymfomanka to je nějaká ta, nevím, nějak jde po sexu, ne? Tak kdo je manka? Aha. A kdo je nymfomanka? Počká otázka. Nymfomanka je seta. Manka? Manka. Manka. To je z pohádky. To je nějaký ten ostrov, ne? Tam někde. Lesbos. V životě jsem to neslyšel. Co to je? Ostrov. Nevím. To je ostrov. To je ostrov. Nevím. Lesbos. Už to nevím. Zapoj fantazii. Ty. Lesbos. Chlap, ten, no prostě gay, no. To je řecký ostrov. To je ten ostrov. To je lesba, ne? Ostrov. Můžete mě říct, jaké je znění Pythagorovy věty? C na druhou se rovná B na druhou plus C. Neposluch, ty bych... Ještě jednou. C na druhou se rovná A na druhou. Člen pětky. A na druhou se rovná B plus C na druhou. Nebo C na druhou, jakožto přepona, se rovná pod odmocněnou A na druhou plus B na druhou. Nebo tak nějak. Jo, úplně tomu rozumím. C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. Nevím. C na druhou rovná se A na druhou plus B na druhou. Pythagorovu větu. C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. Dejte to dohromady.
Nemusíte větu, stačí, když řeknete ten vzoreček, ale jestli tu větu. A na druhou se rovná B na druhou plus C na druhou. C na druhou rovná se na druhou plus B na druhou. Ještě jednou, nahlas trochu. Sinus, kosinus, tangensko, tangens. Kájo, ty prase! Vůbec nevíš, jak je to tak. Součet čtverců sestrojených na době modlistami se rovná obsahu čtverce na třeborovou. Na A na druhou plus B na druhou. Nevím. Ani základní vzoreček. To si fakt nepamatuju. Pythagorova věta. Stačí vzorek? C na druhou rovná C na druhou.